Ahoj, já mám tady pro vás k představení pár námětů, které se objeví také na workshopu v Brně a v Praze, teď v létě v srpnu 2019 a v září 2019. A jsou to různé strukturální povrchy, které využijete ať už na vaše různá témata nebo na přáníčka, tak třeba na téma podmořského světa nebo létající koberce, ten je zatím v přípravě, to ještě bude takové překvapení, ještě to není úplně hotové. Podmořský svět také ještě není hotový, je to takový polotovar. Pak tady mám různé šablony a kresby hradů a zámků, se kterých budeme taky sestavovat vlastně krajinu v kombinaci s hrady a zámky. A mám pro vás připraveno několik předloh. Naučím vás vlastně dělat i obrysy hradů, které můžete dělat podle nějakých skutečných fotografií, pohlednic, nebo třeba kalendářů. A já tady mám tady takové složitější motivy, ale naučím vás dělat úplně jednoduché siluety, abyste to mohli třeba dělat s dětmi. A pak uplatnit právě na to barevné pozadí. To je taková teďka letní moje aktivita, kterou se zabývám. Budeme pak zkoušet různé formy barvení papíru, výroby muchláží a barevných povrchů, které právě použijeme na to naše tvoření, plus i výrobu vlastních barev a hravé zátiší, které tady nemám, ale to všechno nás bude čekat jako překvapení. Tady jsou ty obarvené papíry různými technikami. To je teďka z té mojí hromádky všechno. Já se budu těšit na workshopu nebo v nějakém videu, online kurzu a podobně.